Čau lidi, vítám se u novýho videa. Dneska jsme tady na Moravě a už jsme tady třetím rokem. To nejvíc, co mě tady baví, jakože je workoutový hřiště, vykoupání a je tady největší aquapark na Moravě. Takže čau lidi, teď jsme v největším aquaparku tady na Moravě a přidali se sem nový věci, takže bychom je chtěl s bráchou vyzkoušet a nejvíc, co se mi tam líbí, asi jsou termální, nevím, co se to jmenuje, a prostě termály, prostě tak. A jdeme do toho aquaparku. Every time we say goodbye, they all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break a thousand times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight. But every time we say goodbye, we all know that it's a lie. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. Atrakce, která mě čeká, je tady Trychtýř a já jsem na tady ty věci docela posadá, jakže bojím se jich, a takže nebejt brákou, tak by jsem na to asi nejel, ale tak teď už tady po druhý, tak snad to bude dobrý. Ale, hele, jo, bacha, já jsem byl na Trychtýři, tam jsem na tom vevnitř, ale byl jsem ještě tady na tom venkovním, ale to máme nenatáčela, takže nemáme důkaz. Thank you.
protože teďkon jsem byl tady na tady těch dvou tobogánů šílených a jakoby je to v pohodě, ten první ten úplně vzadu, ten je úplně v pohodě, to tam se musíte bát, a tady ten, tam je horší, jak jedete takhle z dolů, to je skoro rovina a to se mi nelíbí, ale je to dobrý. Nejoblíbenější tobogán v celém akvaparku. Teď jsme na nejoblíbenějším místě v akvaparku. Jsou tady, tady ty termály. Je tady nějakých 35 stupňů. Takže... A je to tady super. Ale už jsem hrozně unavený, takže jdeme do karavanu a tam se lehnu. Takže jsme na konci dovolené, bylo to tu super, učil jsem si to tu a my už jdeme domů, takže tím čau.